Tak hoši, hrajem dobře, ale pod... Kurva, ticho. Hrajem dobře, ale potřebujeme dát gól. Tak jdem na to. Let's go, boys! Počkej, pojď ještě. Já jsem nevěděl, co uděláš, tak já jsem... Jo, sorry. Tak, mám tiše. Tady. Dobrý, dobrý, nedělej, co jo, chceš, já tě chytím. Tiše! Tak borci, ale potřebujeme dát góla, jo? Tak se koukejte snažit. Jdem na to. Let's go, boys!